významnou kulturně politickou událostí Francie se stala pařížská premiéra sovětsko-francouzského filmu Normandie Němen, který vypráví o bojovém přátelství sovětských a francouzských letců za poslední světové války. Slavnostní premiéry se zúčastnili zástupci francouzské i sovětské vlády a význační představitelé kulturního a veřejného života. Návštěvníci uspořádali ovace tvůrcům filmu i přítomným sovětským a francouzským letcům, druhům z bojů proti hitlerovským útočníkům. Stejně srdečně byl film Normandie Němen přijat moskevskými diváky, kteří do posledního místa zaplnili sportovní stadion v Lužníkách. Je 20 hodin 30 minut. Na výstavbě plzeňského sídliště na Slovanech je druhá směna v plné práci. Tady rozhodnutí strany a vlády o urychlení bytové výstavby plní skutečně dobře. I v nočních směnách pokračují práce rychle. Na konci této směny bude panelový dům opět o dvě patra vyšší. Zavedením druhých směn zkrátí zaměstnanci pozemních staveb výstavbu sídlišť téměř o polovinu. A co bylo zapotřebí k tomu, aby stavba ani v noci neumlkla? Elektrické osvětlení a dobrá vůle dobrého kolektivu. Dodáci nechybí v domažlicích na žádné pořádné svatbě. A jak by mohli chybět na svatbě diamantové? Staří manželé Knopovi už prožili 60 let společného života. Byla by to už celá kronika zážitků a událostí. S láskou a pečlivostí vychovali 7 dětí. A dnes už jsou naši oslavenci pradědečkem a prababičkou. Za jejich cestu životem naplněnou poctivou prací jim poděkoval místní národní výbor slavnostní diamantovou svatbou. Život prostých lidí na holandském venkově inspiroval Vincenta van Gogha k jeho prvním dílům. Paříž vnesla do tvorby mladého umělce nové světlo. V Provence jeho umělecká cesta vyvrcholila. Byl zde inspirován krajinou prozářenou sluncem. Konec své životní strastiplné pouti prožíval na březích oáz v Anvers. Výrazné a osobité umění Vincenta van Gogha bude neustále živé. Starý Bratislavský hrad je úzce spjat s historií a rozvojem celého města. První dochované historické záznamy jsou až ze 14. století. Počátky a vznik hradu se však datují hned na začátku našeho letopočtu. Bratislavský hrad hrál význačnou úlohu v dějinách Slovenska. Po požáru v roce 1811 nebyl hrad obnoven a chátral. Teprve naše lidově demokratická vláda uskutečnila restaurování této vzácné historické památky. Střecha vrátí hradu původní podobu. Práce na obnově rychle pokračují. V rozsáhlých majestátních prostorách hradu bude zřízeno muzeum.
Praze v Nuselské tělocvičně byl sehrán první zápas druhého kola volejbalové soutěže mužů o pohár mistrů evropských zemí. Mužstvo Slavie Vysoké školy Praha hraje s mužstvem Bukurešti. Rumunští reprezentanti hrají v pruhovaných dresech. První set vyhrála hladce pražská Slavie. Ve druhém setu za stavu 13-3 Pražané zakolísali a Rumuni dokázali vyhrát druhý i třetí set. V závěru utkání zahráli pražští vysokoškoláci opět naplno. Zápas, který trval 105 minut, skončil těsným zaslouženým vítězstvím Slavie Vysoké školy 3-2. Na závěr bohaté letošní zimní sportovní sezóny přinášíme snímek z kluziště ve švýcarském Davosu. Malý šimpanz Jackie začal trénovat na příští olympiádu. Na svůj věk, nedávno slavil tříleté narozeniny, si vede znamenitě. Souhra s trenérem je dokonalá. Repertoár nových figur je skutečně bohatý. Trojitý Axel přijde na program až později. Prozatím Jackie zpevňuje svou fyzickou kondici skoky přes překážky. Po tvrdém tréninku je jízda na koni vítanou změnou. Vteřiny týdne. Tentokrát se podíváme na jinou ledovou plochu, do sportovního paláce v Paříži. Tady uvedli novou lední revy nazvanou Svátek na ledě. Nové nákladné představení se neopírá o mimořádné krasobruslařské výkony. Je postaveno na světelných efektech a bohaté výpravě. Zajímavá režie zaručila nové revy u pařížského obecenstva úspěch. Se zatajeným dechem sledovali obyvatelé západoněmeckého Heilbronnu vystoupení slavné skupiny Whitmanů. Akrobacie na laně ve velkých výškách patří k vrcholům tradičního artistického umění a dodnes vzrušuje diváky na celém světě. V Düsseldorfu soutěžila móda Francie, Belgie, Rakouska, Německa a Švýcarska. Všechny modely této přehlídky byly vyrobeny z umělých tkanin. Modelnice. Model rybářka. Tady je pamatováno i na to, kam s chycenou rybou. Ovšem takováhle jeskyní ryba by se manekince do kapsy nevešla. Za tou se musí až na dno Středozemního moře. Zvláštní přátelství uzavřel tento mladý sportovec. A je vidět, že i beze slov si oba dobře rozumějí.